Pane předsedo, jak vy byste zhodnotil ten pěkný akt na Pražském hradě? Tak nezkoumal jsem detaily, ale je to správné gesto ze strany prezidenta, protože si myslím, že je správné, abychom si připomněli lidské životy, a kritika těch jiných opozičních stran mi připadá, že je to taková kritika prezidenta za každou cenu. Velký rozruch vzbudilo to, že svíčky byly v plastových kelímcích. Za vás dalo se to udělat lépe, nebo souhlasíte s tím, jak to prezidentská kancelář zorganizovala? Pro mě je nejdůležitější, že se připomněla památka zesnulých lidí. A když teda kritizuju ostatní opoziční strany plastové klímky, zajímavé je, že mlčeli, když aktivisté věšeli na Pražský hrad červené trenky. A mně se tenhle ten dvojí metr prostě nelíbí. To znamená hledání prostě věcí, které by za každou cenu někoho skandalizovaly, když se jedná o správnou věc, to znamená připomenout si oběti, tak mi to připadá trošku už přes čáru ze strany těch ostatních opozičních stran. Šlo vlastně o první oficiální pietní akci, kterou zorganizoval nějaký český státník. Ty ostatní akce byly organizované veřejností v minulosti. Za vás mělo by to tak být? Měli by státníci uctívat památku, vzpomínat na oběti? Tak vzpomínat na oběti a na lidské životy by mělo být vlastní každému slušnému člověku. Je to podle mě otázka takové té všeobecné obecné slušnosti. To znamená, já si myslím, že bychom rozhodně měli vzpomínat na oběti našich spoluobčanů, oběti třeba našich osvoboditelů v rámci druhé světové války a tak dále. Měli bychom si připomínat tyto důležité momenty s pietou. A musím říci, že bych se i třeba po skončení pandemie bych se nebránil i diskuzi, abychom si třeba celostátně připomněli v jeden den památku těch obětí, památku zesnulých a v podstatě, abychom nezapomněli na tyhle ty, řekl bych, momenty, které jsou součástí naší historie. Přesto ještě stále v České republice platí nějaká protikoronavirová vládní opatření. Včera se na tom Pražském hradě poměrně zhlukovali lidé. Neměla tedy za vás prezidentská kancelář například počkat s tou akcí právě až po odeznění pandemie? Tak já si myslím, že bychom měli se už co nejrychleji vracet do běžného života. Já říkám, hnutí SPD už říká dlouhou dobu, že bychom měli vrátit všechny děti do škol bez podmínek, měli bychom otevřít všechny maloobchody, služby včetně gastronomických, jen při základních opatřeních. Prostě měli bychom už začít postupně normálně žít, vláda by měla cílit ta opatření na ohrožené skupiny a v podstatě teď je důležité, abychom znova už i nastartovali ekonomiku, sociální záležitosti, ale abychom zlepšovali i zdravotní stav těch občanů, kterých se ta problematika covidu netýkala, naopak se jim zhoršil zdravotní stav, třeba souvisí s rakovinou, s kardiovaskulárními chorobami a tak dále. Takže já jsem pro to, abychom se vraceli do toho normálního života, abychom dělali rozumná opatření a plošná opatření prostě nejsou cestou, lockdown není řešení a já si myslím, že ta opatření by se měla zacílit a nechat prostě tu většinu populace, která není ohrožená na životě, nechme je žít a pracovat pokud možno při normálním životě. V České republice nemoci COVID-19 podlehlo už více než 29 tisíc lidí. Můžete zhodnotit ten více než rok s nemocí, jak ho podle vás vláda zvládá, nezvládá? Tak já myslím, že za vládu hovoří statistiky. Jak oba dva víme, tak poslední měsíce se kvůli právě těm špatným vládním opatřením, kvůli tomu chaosu a kvůli těm plošným opatřením se Česká republika statisticky ocitla, a znovu zdůrazňuji, je to posledních několik měsíců, na jednom z nejhorších míst na světě i v Evropě a mnoho týdnů jsme byli i nejhorší v Evropě. To znamená v podstatě, já nechci lacině tady hodnotit z opozice činnost vlády, takže jsem použil konkrétní čísla statistiky a ty myslím, že mluví za vše a já myslím, že by ti neschopní ministři, kteří to způsobili včetně v čele s ministrem Hamáčkem, měli odstoupit. Vláda ztratila důvěru většiny občanů, věří cca 20%. Já myslím, že demisi by měl podat i premiér Babiš. Mělo by dojít k rekonstrukci na vládu odborníků, která by přivedla zemi k těm říjnovým volbám a tam občané rozdají nové politické karty a podle toho se bude sestavovat další vláda. To byl Tomio Okamura, předseda hnutí a poslanec. Pane předsedo, já vám děkuji, že jste přijal pozvání do vysílání TN Live. Přeji vám hezký zbytek dne. Taky děkuji za pozvání a byla to velmi příjemná premiéra.